Říkal, že jsem Renata. Já jsem říkal, že jsi Renata. No, ty jsi to řekl. No, protože jsi Renata. Jo, to jo. No, některý ženský jsou oblí jako, tak jako kytára. Takhle. A ty jsi taky jako kytára, jenomže od Picasse. A co to je? To je malíř. On maloval, tak třeba když maloval ženskou, tak ji namaloval tak, že jí jsem namaloval v oko a třeba nohu jí dal úplně někam jinam. No, to těch mohu ještě říkat moc jiných obrázků. Nebo prsty namaloval takhle. To je divný. No divný. A já to nemám. Au. Nemáš. A to je dobře nebo špatně? Co? No, že jsem jako ta kytara od toho Picasse. No to je dobře. Different from the system of which I am a part.